Dnešní lekce bude dynamická a zaměřená především na posílení celého těla. Je inspirovaná jogou, ale použít ji můžete například jako doplněk k jakémukoliv jinému cvičení, třeba poběhání. Tak si rozložte podložky a pojďme začít. Posaďte se nakonec podložky a s nádechem spažte. S výdechem stáhněte paže vedle vašeho těla. S nádechem spažte a s výdechem stáhněte paže vedle vašeho těla. S nádechem spažte a s výdechem se položte do pozice dítěte, kdy natáhnete vaše paže před váš trup. Dýchejte zhluboka do břicha, do hrudního koše i pod vaše klíční kosti. S nádechem se podívejte mezi vaše dlaně a přejděte na všechny čtyři. Nádech se prohněte a výdech nahrbte celá záda a roztáhněte oblast mezi lopatkami. Nádech, prohněte se a s výdechem se postupně nahrbte od kostrče směrem vzhůru. Nádech, prohněte vaše záda a výdech nahrbte se až k vašim lopatkám. Nádech a výdech. S dalším nádechem položte tělo do podložky. Položte paže vedle vašich ramen a zvedněte horní část trupu. Nádech, zvedněte se a výdech do podložky. Nádech a výdech. Nádech, prohněte se v zádech a výdech do podložky. Dotýkejte se pažemi jen velmi lehce, neodtlačujete se od nich. S nádechem je můžete spojit za zády a výdech. Nádech a výdech. S nádechem můžete zvednout i vaše nohy a výdech položte se do podložky. Nádech, ruce i nohy zvedněte vzhůru a výdech do podložky. Nádech. S výdechem položte paže do podložky a přejděte do psa s hlavou vzhůru. Potom se protlačte do pozice střechy. Tlačte paty do podložky, kostrč směrem vzhůru. Ramena odtlačujte od sebe a od uší. Paže tlačte do podložky. Můžete si pokrčit i kolena. Důležité je, abyste měli především váš trup narovnaný. S nádechem se podívejte mezi vaše dlaně a přetěpejte k ním. Výdech, hluboký předklon, nádech, spažte. Výdech, hluboký předklon a přeskočte do vaší chaturangy, kliku. Psa s hlavou nahoru a výdech, pes s hlavou dolů. Zvedněte vaši pravou nohu vzhůru a položte ji mezi vaše dlaně. S nádechem spažte a začněte pružit v koleni. 4, 5, držte zatnuté břicho, pevný střed těla. Dolů a nahoru, výdech, nádech. Položte levou ruku vedle vaší nohy a pravou zvedněte vzhůru směrem k nebi nebo ke stropu. Rotujte v páteři, představte si zeď za vašimi lopatkami a vy je chcete obě opřít o tu pomyslnou zeď za vámi. Podívejte se za vaší horní rukou a položte i druhou ruku do podložky. Položte zadní koleno do podložky a protlačujte pánev směrem k podložce. Znovu držte pevný střed těla a dýchejte.
Protahujete tak celou vaši levou nohu, celou její přední část. Protlačujte pánev, co nejníž to půjde. Položte si paže vedle vašeho předního chodidla, napněte přední nohu a s rovnými zády si k ní začněte předklánět. Zhluboka dýchejte a protahujte hamstringy i celou zadní stranu vaší pravé nohy. Stále držte pevný střed těla. S nádechem přejděte znovu do pozice low lunge, chytněte si zadní nohu a protáhněte celou přední stranu vašeho levého stehna, všechny vaše úpony z přední strany levého stehna. Dýchejte. Položte dlaně do podložky k pravé noze a znovu napněte vaši pravou přední nohu. Narovnejte záda, co nejvíc to půjde, můžete na noze udělat fajfku a začněte se k ní znovu předklánět. S nádechem přejděte do pozice high lunge. Protlačujte pánev znovu co nejníž k podložce. S výdechem přejděte do pozice plenku a držte v něm. Snažte se držet co nejrovněji, aby vám zadek nepadal ani směrem k podložce, ani z toho nevytlačovali vzhůru. S výdechem položte pravé koleno do podložky, levé, pravé, levé, pravé, levé. Držte stále zatnutý střed těla, držte celý váš trup v rovině a postupně ťapejte vždy jedním a druhým kolenem do podložky. Posiluje to tak celé vaše břicho, střed těla. Nezapomeňte dýchat. 12, 12, 13, 13, 14, 14. Držte vaše tělo v jedné rovině, hezky celé narovnané. Vydržte to se mnou. 19, 19, 20, 20. A výdech, střecha. Odpočiňte si, prodýchejte se. Nechte vaše tělo zpracovat to, jak teď hezky cvičilo. Protlačujte paty do podložky, dlaně do podložky, kostrč směrem vzhůru. Podívejte se mezi vaše dlaně. Chaturanga, bez hlavou nahoru a výdech bez hlavou dolů. Podívejte se mezi vaše dlaně a přeskočte nebo přeťapejte mezi vaše dlaně. Pohled před sebe, výdech, pohled dolů. Nádech spašte, výdech hluboký předklon, nádech poloviční předklon a přeskočte do kliku bez hlavou nahoru a výdech bez hlavou dolů. Paty do podložky, narovnaná celá záda. S výdechem překročte levou nohou mezi vaše paže. Že vzhůru a perujte ve vašem koleni. Pravé koleno se dotýká podložky. Vždy s výdechem tapněte kolenem do podložky. Výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech. Výdech, dlaně do podložky, pravou tam nechte a levou zase zvedněte směrem ke stropu. Rotujte v páteři, tlačte obě lopatky na pomyslnou zeď za vámi. Výdech, obě dlaně do podložky, položte koleno, low lunge. Můžete se otlačovat od kolene a protlačujte vaše pánev do podložky. Zpevněný střed těla a dýchejte. Protahujete celou vaši přední stranu vaší pravé nohy. Položte dlaně k vašemu přednímu chodidlu, narovnejte záda a předkloňte se nad vaši levou nohu. Pozice polovičního provazu. Nesklánějte se co nejníže, ale držte rovná záda.
Nádech, low lunge. Chytněte si kotník vaší pravé nohy a znovu protáhněte stehno vaší pravé nohy. Držte zpevněný střed těla, zatažené břicho a dýchejte. Výdech dlaně do podložky. Udělejte flex na vaší levé noze. Narovnejte záda, co nejvíc to půjde. A předklánějte se hezky nad vaši levou nohu. Výdech, high lunge. Protlačujte pánev do podložky. S výdechem přejděte do plenku, zatněte břicho, zatněte hýždě, vytlačujte oblast mezi lopatkami vzhůru a dýchejte. S nádechem přejděte na vaši pravou stranu, zvedněte vaši levou ruku, s výdechem tapněte do podložky, nádech paže vzhůru, výdech dolů, nádech vzhůru, výdech dolů. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a 20. S nádechem se přetočte na druhý bok, spažte pravou ruku, výdech do podložky, nádech, výdech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. S nádechem plank, výdech klik, nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Odpočiňte si, protáhněte ramena, paže, paty směrem do podložky, rovná záda, ramena od uší a kostrť vzhůru. Pravou rukou si chytněte levé lítko a protáhněte si záda. Vraťte se na střed a s výdechem si chytněte levou rukou pravé lítko. Výdech na střed. Klik. Nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Pohled mezi vaše paže, přeskočte nebo přeťapejte. Pohled před sebe, dolů. Nádech spažte. Výdech hluboký předklon, nádech poloviční předklon a výdech klik. Chaturanga nebo kobra. Výdech pes hlavou dolů. Položte kolena do podložky. Výdech, pravé koleno k hrudníku, nádech, pravá noha vzhůru, výdech, nádech, výdech hrudníku, nádech nahoru, výdech, nádech, výdech, nádech. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Začněte kroužit vaší pravou nohou. Nejprve napněte nohu dozadu, udělejte kroužek doprava. Pokračujte 10krát a až budete hotoví, udělejte 10 kroužků na druhou stranu.
Držte trup stále přímý a narovnaný, zpevněné břicho. Vyměníme strany a začneme přítah grudníku napnout nohu. Přítah, napnout, přítah, napnout. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pokračujte kroužky v kyčli, nejprve 10 kroužků na jednu stranu a až budete hotoví, můžete začít s 10 kroužky na druhou stranu. Držte zpevněný střed těla, pohyb vychází z kyčle, neprohýbejte se v zádech, držte zatažené břicho. Formujeme hýždě i zadní stranu stehen. Až budete hotoví, posaďte se na paty a přejděte do polohy dítěte. S nádechem přejděte znovu na všechny čtyři. Napněte vaši pravou nohu a ťapejte s ní doprava a doleva. Doprava a doleva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jděte na všechny čtyři a vyměňte strany. Vše zopakujeme znovu, tentokrát s vaší levou nohou. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. S výdechem sedněte na vaše paty, s nádechem na všechny čtyři a výdech střecha. Paty do podložky, kostrč vzhůru, dlaně do podložky. S nádechem koukněte mezi vaše dlaně a přeskočte nebo přetěpejte pohled před sebe, výdech, hluboký předklon. Nádech, spašte, výdech, hluboký předklon. Přeskočte do kliku, nádech bez hlavou nahoru, výdech bez hlavou dolů. S nádechem se podívejte mezi vaše dlaně, přeskočte mezi vaše dlaně a posaďte se na vaši podložku. Narovnejte záda a pomalu se položte obratel po obratli. Propleťte si prsty za vaší hlavou, pokrčte kolena. Pojedeme 20 bicep crunches na každou stranu. Spojte vždy koleno a loket na opačné straně. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 20, 20. Uvolněte se, položte záda do podložky a odpočívejte. Napněte nohy vzhůru, dejte si paž znovu za hlavu a začněte stříhat nohama jako nůžkama. S výdechem položte chodidla zpátky do podložky. Dýchejte. Napněte nohy směrem vzhůru a začněte přitahovat vaše kolena k loktům. Špičky držte vždy u sebe. Kolena se lehce vzdalují jedno od druhého, aby se mohly dotknout vždy loktu, které jsou za vaší hlavou.
Bedra držte v podložce, nikdy by se vám neměly od podložky odlepovat. Čím níž schodidly půjdete, tím těžší cvik bude. A výdech do podložky. Dotkněte se vašimi prsty vašich pat na nohou. S nádechem zvedněte hýždě od podložky a zvedněte paže za vaši hlavu. Výdech do podložky. Nádech, paže za hlavu, pánev vzhůru. A výdech, obratel po obratli zpět do podložky. Nádech, paže za hlavu, pánev vzhůru. Výdech, obratel po obratli do podložky. Nádech, tlačte pánev vzhůru. A výdech, obratel po obratli do podložky. A naposledy nádech, paže za hlavu, pánev směrem k nebi. Zadržte dech. A s výdechem zpět obratel po obratli do podložky. Přitáhněte s výdechem kolena k hrudníku a přejděte do pozice pluhu, kdy dáte vaše nohy, vaše chodidla za vaši hlavu, vaše hýždě směřují směrem vzhůru, napněte vaše paže, propleťte prsty mezi sebou. Nikdy nehýbejte s krkem do stran, abyste si ho neporanili. S výdechem přitáhněte nohy k vašemu trupu a pomalu přejděte zpátky obratel po obratli zpět dolů do podložky. Pokrčte pravou nohu a zapřete si váš pravý kotník o levé koleno. Přitahujte vaši levou nohu za stehno směrem k vašemu trupu a protahujte tak vaši pravou stranu hýždí a zadních stehen, pravou kyčel. Zhluboka dýchejte. Vyměňte strany, levý kotník za vaše pravé koleno a protahujte celou levou stranu vašich hýždí, zadních stehen, vaši levou kyčel. Dýchejte. S výdechem položte vaše nohy do podložky a napněte je. Pokrčte pravé koleno a vyrotujte ho za vaším levou nohou. Pravá ruka natažená na zemi, lopatka se neodlepuje od země, rotujte a twistujte celou páteř. Dívejte se za vaší pravou rukou. Vyměňte strany, pokrčte levé koleno, přetočte ho doprava, vaši levou ruku napněte, tlačte lopatku do podložky a levé koleno do podložky, rotujte, twistujte a dívejte se za vaši levou rukou. Zpět na střed a přejděte do pozice šavásány. Nechte spadnout vaše chodidla od sebe, dlaně směřují směrem vzhůru. A dýchejte. Vnímejte vaše tělo a uvědomte si, jestli se cítí jinak. Jinak, než když jste tuhle lekci začali. Jaký je váš pocit po těle? Jak se cítíte psychicky po tom, co máte tuhle lekci za sebou? Uvolněte celé tělo. Pokrčte kolena a zapřete chodidla do podložky. Přetočte se na pravý bok, nechte zavřené oči a odpočívejte. S nádechem se posaďte, sedněte si do tureckého sedu. Položte vaše dlaně na kolena.
s hlubokým nádechem spažte a s výdechem stáhněte paže zpátky podél vašeho těla. Hluboký nádech spažte a výdech stáhněte dlaně před hrudník. A tohle je konec dnešní lekce. Pokud se vám tohle cvičení líbilo, budu moc ráda, když ho budete sdílet nebo mi napíšete komentář, když budete případně sdílet tenhle kanál. Těším se příště.